Dobrý den, takže já bych vás rád přivítal na diskuzi na téma integrace uprchlíků do evropské společnosti. Jsem rád, že jsme se tady dnes sešli. Nejdřív bych rád představil naši organizaci, pořadatele tady této události. Já jsem Martin Režný z České debatní společnosti. My jsme nestátní nezisková organizace, která funguje už od roku 2004 a vzděláváme mládež na debatních turnajích, různých jiných vzdělávacích soutěžích a podobných aktivitách, které se zaměřují hlavně na rétoriku, argumentaci a podobné občansky z našeho úhlu pohledu prospěšné aktivity. Tato diskuze je pořádána ve spolupráci s Debating Europe, což je největší internetová platforma v Evropě pro debaty mezi občany a politiky s komunitou o velikosti více jak 1,5 milionu lidí, která od doby svého vzniku v roce 2011 zpovídala přes 1800 politiků a expertů, včetně generálního tajemníka OSN Ban Ki-moona. Tato akce je hrazena z evropského programu Europe for Citizens. Jehož hlavními cíli jsou přispět k občanskému porozumění Evropské unii, její historii a diverzitě a zvýšit informovanost a zlepšit demokratickou participaci. Rád bych představil řečníky, kteří byli tak milí, že se za námi zastavili. Když začnu od sebe, je to Josef Kraus, odborný asistent na oboru bezpečnostních a strategických studií Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity, zaměřující se především na oblast Blízkého a Středního východu, terorismus a islámský radikalismus. Prosím, aby jsme přivítali. Dále je to Zora Hesová, analytička výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky se zaměřením na integraci muslimů v Evropě, náboženská hnutí a sekularismus. A konečně Petr Novák, vedoucí oddělení přesídlování a integrace azylantů odboru azylové a migrační politiky Ministerstva vnitra České republiky a místopředseda Evropského výboru pro migraci Rady Evropy. Tak nejprve bych vám chtěl říct něco k tomu, jak to bude dnes probíhat. Každý z řečníků na začátku bude mít nějaké úvodní slovo, kde představí svůj úhel pohledu na otázku integrace uprchlíků do Evropy. Potom z toho vyjdeme a budeme diskutovat o podnětech, které vzejdou z toho úvodu a v závěrečné části budete mít prostor pro otázky. Takže když budete mít něco, na co se chcete zeptat, tak si to zapamatujte a ke konci dostanete prostor pro to, abyste se mohli zeptat buď celého panelu, nebo některého konkrétního diskutéra v panelu. Takže chtěl by někdo z vás si vzít úvodní slovo, začít jako první? Dobře, takže začneme v pořadí. Takže první Josef Kraus. Tak, ještě jednou dobrý den. Já jsem si tady připravil dvouslajdovou prezentaci, jednak z toho důvodu, že se mi to bude lépe pamatovat, co jsem vám vlastně chtěl říct. A jednak, že to akorát nebude úplně lehké pustit. Už. A jednak z toho důvodu, jak se nemusíte dívat pořád na můj obličej a můžete sledovat to promítání za mnou. A jak jste už slyšeli, já jsem tady přišel z Brna, nejel jsem tady do Prahy jenom kvůli tomu, samozřejmě jsem výhle spojil s dalšími věcmi, abyste si nemysleli, že jsem přijel exoticky daleko. Každopádně já se teda budu zabývat spíše tou otázkou nebo tou bezpečnostní dimenzí, přičemž nějakou sociální integraci a ty další věci bych potom asi přenechal kolegům, které přece jenom považuji v těch věcech asi za kvalifikovanější než jsem já. S tím, že tady mrkneme se především na bezpečnostní rizika, která jsou s tou migračním vlnou směrem do Evropy spojená a vůbec rizika spojená s integrací, řekněme, lidí z odlišných kultur a odlišných světů. Přičemž pak je samozřejmě možné si o těch jednotlivých bodech popovídat to trošku blíže, případně to zkusit navázat na tu druhou část, to znamená nejenom akcentace bezpečnostních problémů nebo rizik, ale samozřejmě také celé řady příležitostí, o kterých třeba budou mluvit moji kolegové.
Jaké jsou problémy v té současné migrační vlně, jaký známe za poslední 2 roky? Tam největší problém asi způsobuje především to, že je tedy masová a je v podstatě nekontrolovaná, nebo velice, velice špatně kontrolovaná. Tam jde o to, že aparát bezpečnostní a v podstatě byrokratický, ať už Evropské unie nebo jednotlivých členských zemí, v drtivé většině nestačí zpracovávat ten velký zájem ze strany ať už uprchlíků nebo migrantů, nebo jakým způsobem budeme tyto osoby nazývat. To znamená získat jejich doklady, evidence, prověřování nebo něco podobného, což je naprosto nezbytné pro další práci s těmito lidmi, v podstatě v současném systému zahlcení nelze udělat efektivně. Potom tedy dochází k tomu, že tyto lidé se samozřejmě někde hromadí v detenčních centrech, uprchlických táborech a podobně, což pochopitelně vede jenom k jejich další větší frustraci a bujení nějaké nespokojenosti a problémů. Co je také nutno dodat, že u velké části z nich je velice obtížně, nebo dokonce nemožné prokázat jejich historii, identitu. A jestli se tedy vůbec jedná o uprchlíka, tak jak je prostě definován konvencemi, a nebo je to člověk, který má k migraci nějaký svůj jiný důvod, ekonomický nebo samozřejmě jakýkoliv odlišný. A v podstatě nemáme šanci se dopátrat identity těchto lidí, zvlášť když velká část z nich celkem logicky začne okamžitě sami sebe prohlašovat za Afgánce, za Iráčana, za Syřana, nebo někoho jiného ze zemí, kde zrovna bují válečný konflikt, i když sami z těchto zemí nepochází. A zase ten aparát, ať už Evropské unie nebo jednotlivých členských států, nemá dostatek sil k tomu, aby dokázal efektivně filtrovat nebo rozlišovat jednotlivé typy lidí. Zda, jednoduše řečeno, nelžou. Jo. Respektive tady tahleta věc je možná, ale trvá dlouho a samozřejmě stojí nemalé prostředky. Ale ten aparát, tak jak je v současnosti nastaven, tohleto v podstatě nezvládá. Dalším takovým problémem, když se na to podíváme z hlediska Evropy jako celku, je skutečnost, že na hranicích toho šengenského prostoru, který by měl být především chráněn vůči vnějšku, se nachází celá řada slabých států. Států, které mají své vlastní problémy, ekonomické nebo jiné. Je to v podstatě dlouhodobě krachující, bankrotující Řecko. Je to Itálie, která na svém jihu také nezvládá ať už práci s uprchlíky, anebo vůbec práci s organizovaným zločinem, který na tom dělá neuvěřitelně velký biznis a který v podstatě posledních 70 let fakticky ovládá celý Itálie. A nebo to jsou samozřejmě země typu Maďarsko, které vůbec nebyly připraveny na to, že by je něco podobného mohlo zasáhnout. Vůbec ní v podstatě nepočítali a ostatně nebudeme si dělat iluze o zdraví maďarské ekonomiky. Problém také spočívá v tom, že tady neexistuje nějaká jednotná vize na evropské bázi, na které by se totiž všechny členské státy shodly, co s tímto problémem dělat. Nemluvě o tom, že diskuze se nám rozpoltila na přístup kvóty nebo přístup proti kvótám. Můžeme také pozorovat značnou dichotomii mezi těmi zeměmi, které jsou označeny jako za cílové pro migraci, že je to Německo, Švédsko, Francie, Velká Británie a podobně, a těmi zeměmi, které jsou tranzitní, v níž imigranti nechtějí zůstávat. Jako třeba právě Maďarsko, ale ostatně také Česká republika. A co je asi největší problémem je, že tady absentuje jakákoliv konstruktivní debata na toto téma, protože v momentě, kdy se někdo snaží tuto debatu nastolit, stává se velice často obětí nálepkování, a to z jedné nebo z druhé strany. V podstatě se nám celý ten prostor dostal na úroveň těch hashtagů přijímám nebo nepřijímám. Jeden je obviňován z toho, že je zaprděný Čecháček, šovinista nebo fašista, druhý je zase obviňován z toho, že je liberální levičák a sluníčkář. Ale nějaká konstruktivní debata v podstatě neexistuje, protože tady tyhle dva proudy v podstatě spolu nedokáží příliš komunikovat. Takže to je samozřejmě velký problém, který je třeba do budoucna nějakým způsobem řešit. A pokud se podíváme vysloveně na identifikaci hrozeb, zase nebudeme se bavit o tom, jakým způsobem se s tím dá popasovat nebo nedá, to můžeme nechat potom na diskuzi vlastně až na poskončení. Každopádně, co je hrozba asi nejakcentovanější, protože je pochopitelně mediálně nejvděčnější. To znamená nárůst náboženského radikalismu a nějakého terorismu nebo teroristických hrozeb. A to jak směrem vůči té vlně migrantů, to znamená vůči
těm lidem, kteří do Evropy přichází, protože třeba domácí společnost se začne rovněž radikalizovat, anebo také směrem opačným. To znamená, již příchozí budou radikálního smýšlení, budou chtít páchat teroristické akty, anebo k tomu po čase dojdou, a to zase výrazně postihne tu domácí populaci. A tam už potom můžeme hovořit o klasické spirále násilí, která bude akce, reakce, akce, reakce. Kulturní nekompatibilita je samozřejmě velká hrozba v momentě, kdy ani jedna, ani druhá strana nebudou chtít nějakým způsobem spolu navázat kontakt, a pochopitelně v momentě, kdy ta kulturní odlišnost těchto lidí, migrantů, bude tak značná, že bude silně nekompatibilní s tím, co jim nabízí nebo co po nich vlastně požadují ty hostitelské země. No a pak je tady takový zajímavý prvek, který se neakcentuje příliš často, ale on už v podstatě existuje. A to je tedy prvek vnitroimigrantského násilí. Myšleno v podstatě to, že lidé přicházející do Evropy si sebou nesou nějakou historii, celou řadu animozit, celou řadu politické orientace a podobně. A už nyní nám dochází nejenom v těch utečenských táborech, nebo uprchlických táborech, ale v podstatě už i v metropolích západní Evropy ke střetům na etnické a náboženské bázi, tak jak si to tyto lidé přinesli ze svých domácích zemí. To znamená naprosto standardní střety mezi Syřany a Iráčany, mezi Afgánci po národnosti sami o sobě, mezi Afgánci, mezi Paštuny a Hazáry a potom asi nejmarkantnější nebo v poslední době nejzaznamenatelnější prostě roztržky mezi Kurdy a Turky, které třeba na území Německa již dosahují prostě násilné úrovně. No, takže to je prostě další hrozba, která je s tím spojena. Růst organizovaného zločinu. A to jak toho zahraničního, jinými slovy, v Evropě se může stát to, co se stalo třeba Spojeným státům na začátku 20. století, kdy se zde rozbujel, tam se rozbujel organizovaný zločin postavený na etnické bázi, to znamená italoamerický organizovaný zločin, následně potom třeba v 90. letech zločin postsovětské provenience, jo? A podobně. To znamená, že struktury organizovaného zločinu pochopitelně do Evropy můžou přijít z cizí země, z cizí oblasti a na etnické nebo jiné bázi pochopitelně velice dobře buje. No a pochopitelně, to už co jsem tady zmínil, je nárůst toho organizovaného zločinu již v Evropě usazeného. To, že italská ndrangheta vydělává neskutečné množství peněz právě na tom převaděčství. Je to takový biznis, který začíná vytlačovat standardní biznis v podobě drog a prostituce. Takže i na tomhletom může posilovat organizovaný zločin už evropské provenience. No a potom samozřejmě ta ekonomická zátěž, která prostě tady z tohoto nutně je spojena. To znamená, zase především hovoříme o ohrožení pro ty ekonomicky ne tolik silné státy. To je z mé strany takový jednoduchý základní výčet. Pokud někoho bude zajímat, můžeme se potom dál v té diskuzi probrat jednotlivými detaily. Vám děkuji za pozornost. Já děkuji panu Krausovi. Nyní bych prosil paní Hesovou. Dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Já budu hovořit o integraci. Předtím, než se dostaneme možná k reakci na jednotlivé příspěvky. Integrace uprchlíků je to téma, které vedle bezpečnostní krizi s příchodem uprchlíků bývá nejvíce spojováno s tou současnou krizí. Integrace samozřejmě není něco, co je logicky spojené přímo s příchodem žádatelů o azyl nebo migrantů do Evropy. Je to něco, co přichází až v určité druhé fázi, v momentě, kdy žadatel o azyl, migranti získají možnost pobývat v Evropské unii. Se zkušeností z dřívějších fází migrace způsobené například válečnými konflikty z 90. let, ale vyplývá, že velká část migrantů nebo azylantů, čili lidí, kteří získali ochranu v zemích Evropské unie, zůstala. Ne možná většina, ale určitá část zůstala. Také se ukazuje, že jejich integrace je něco, co je úkolem, nebo má být úkolem státu. Proto je tedy důležité hovořit teď už i ve fázi, v momentě, kdy do Evropy přišlo asi přes 1 milion lidí, z samotného Německa přišlo přes 1 milion lidí a Německo také otázky integrace začalo řešit velmi
urychleně. Proč je integrace kontroverzní téma? Protože kolem ní panuje celá řada stereotypů. Stereotypů zejména vůči, já budu mluvit o migrantech, abych to zobecnila, o migrantech z muslimských zemí. Panují stereotypy ohledně jejich kulturní nekompatibility, ohledně jejich ohledně zločinnosti spojené s integrací a migrací, ohledně takzvaných paralelních společností, ohledně radikalizace. Všechny tyto stereotypy jsou založeny na určitých faktech, či obrázcích, či narrativech, které jsou do určité míry reálné, ovšem jsou tématem mediálního diskurzu, kterému ve většině případů totálně chybí kontextualizace. To znamená, že když mluvíme o hrozbách nebo o nebezpečí, tak vyjmenujeme hrozby nebo případy, ve kterých nějakému ohrožení došlo, ale už je mnohem obtížnější té hrozbě dodat nějakou váhu, nebo zasadit do kontextu, ve kterém se ukazuje míra ohrožení pro určitý systém, ve kterém se vyskytuje. A právě to se děje s otázkou integrace. Upozorňovat na celou řadu negativních jevů je samozřejmě přirozené, ale ta kontextualizace nebo to ohodnocení těchto jevů vůči celému systému už se většinou nedostává. Já se teď pokusím velice krátce dodat kontext otázek integrace, teď zejména tedy zkušeností s integrací lidí z muslimských zemí za posledních, dejme tomu, 20-30 let. Jeden z těch důvodů, proč se stereotypy rozšířily, je i to, že integrace cizinců, tedy specificky cizinců ze zemí, muslimských zemí, nikdy, nebo do konce 90. let nebyla tématem systematických státních politik. Do Německa, Francie, Velké Británie, kde žijí největší muslimské komunity, přicházeli migranti jako pracovní migranti, kteří se podíleli na rekonstrukci poválečné Evropy a na průmyslovém boomu v 70. letech, anebo jako lidé, kteří měli tu možnost díky bývalým koloniálním vazbám a kteří se zapojovali do pracovních procesů. V 70. a 90. letech došlo k dezindustrializaci a k obtížnější ekonomické integraci lidí. Očekávalo se, že odejdou, ale většina, velká část, třeba Turků v Německu nebo Magrebinců ve Francii z různých důvodů zůstávala, ale jejich začlenění do společnosti nebylo systematicky řešeno. Začalo být řešeno systematicky na úrovni státních, národních integračních plánů, až vlastně v letech po 11. září. Začalo být řešeno i na úrovni Evropské unie. Teprve v posledních 10 letech se ve všech těchto zemích setkáváme s nějakým plánem, a to tedy nejenom na sociální integraci, což je jeden ze základních prvků integrace, to znamená jazyková výbava, přístup na pracovní trh, ubytování, ale i na úrovni té kulturní integrace, kterou jsme tady slyšeli označenou jako určité riziko. A tím se myslí například inkorporace problematická, ale do určité míry funkční, islámských obcí do nějakých institucionálních vztahů se státem. To se děje v posledních 10 letech v Německu, ve Francii i v Velké Británii. A teprve v posledních několika letech tyto země do určité míry přicházejí na celou řadu pragmatických řešení otázek, které ještě před 15 lety byly vnímány jako kulturně problematické, jako neřešitelné, jako vlastně ohrožující identitu a bezpečnost zemí. Integrace se tedy stala tématem a předmětem zkušenosti teprve nedávno. A já teď skončím s tím, jakou hrozbu to možná, nebo co to znamená pro Českou republiku. Česká republika tuto zkušenost nemá, má zkušenost s integrací celé řady jiných populací, například Řeků, kteří přišli do České republiky v 60. letech a bylo jich také několik desítek tisíc.
nemá ale zkušenost, hlavně nemá motivaci s integrací lidí z tak rozdílných, z tak vzdálených nám geografických okruhů, právě protože tam chybí ta koloniální minulost, kterou většina z těch ostatních zemí má. Také jsme země, která je etnicky od roku 1945 homogenní, která si teprve pomalu zvyká na určitou míru diverzity díky našemu členství v Evropské unii a díky tomu také, že například jedna z menšin, nebo ty dvě velké menšiny, které máme, větnamská a ukrajinská, se zde zabydlely a už zde žijí a jich žije například větnamská druhá generace. Česká republika se teprve pomalu si zvyká na to, že Čechem může být někdo, kdo nemá ten samý kulturní nebo národní nebo etnický původ, ale zároveň má i on nebo ona právo na to samé občanství jako běžní Češi. To je jeden z problémů, se kterým se setkáváme. V západní Evropě tyto problémy, třeba v Německu tyto problémy byly vnímány také ještě před 15 lety se v Německu debatovalo o paralelních společnostech, o nekompatibilitě muslimských přistěhovalců s německou společností, o problémech diverzity, ale, jak jsem řekla, ty pragmatické řešení se nacházejí a celá debata kolem integrace ztratila svůj konfliktní náboj právě díky tomu pragmatickému řešení celé řady dílčích problémů, ke kterému dochází. Takže já věřím, že i Česká republika s pomalým sbíráním zkušeností, které nejen v zahraničí, ale zejména v České republice, se i ona naučí lépe zacházet s touto otázkou, která je relativně složitá, ale zároveň podle zkušeností z západní Evropy zvládnutelná. Děkuji. Děkuji, paní Lesové. Nyní bych prosil pana Nováka. Já to zkusím bez mikrofonu, když jste měli problém se zachycením slova, tak mi řekněte máčku. Na rozdíl od kolegy jsem přicestoval exkluzivně jenom kvůli vám z Letné. Hovořit vám o korální státní úředník, který nastoupil k firmě jménem Ministerstvo vnitra v březnu 1991. Jistá výhoda je, že jsem u toho uprchlického problému měl možnost být od začátku. Mám tedy jisté srovnání a možnost porovnávat situaci dnes a třeba 90. letech. Předesílám preventivně, že nepatří ani k jednomu z těch krajních pólů, tedy k těm, kteří bez jakýchkoliv omezení s otevřenou náručí vítají kohokoliv příchozího, ale nepatřím ani do fanklubu osob, jako je Jana Ingland, Hrušková, to jsem si je tady vypsal, Okamura, Adam B. Bartoš nebo Klára Samková. Sváří se ve mně dvě emoce, jednak povinnost pomoci, kde je to potřeba, a respektovat naše závazky v té uprchlické oblasti, především konvenci Ženevskou úmluvu o právním postavení uprchlíků. A zároveň emoce, která se jmenuje pud sebezáchovy, s vědomím, že území Evropy nedokáže zhojit všechny bolesti zbytku planety, a to mluvím jenom o tom bezprostředním okolí Evropy, tedy arabský svět a severní Afriku. Já nebudu mluvit příliš o Evropě a o světě, zaměřím se na Českou republiku, protože na Ministerstvu vnitra mám na starosti integraci těch žadatelů o mezinárodní ochranu, tedy těch uprchlíků, kteří požádali u nás v České republice o azyl, prošli docela složitým azylovým řízením a byli v tom řízení úspěšní. To jsou tedy naši v uvozovkách klienti, cílová skupina, o které se ve spolupráci s církvemi a s nestátními organizacemi, s obcemi
staráme a pokoušíme se jim pomoci při nastartování rozumného života u nás. Odmítám to, že bychom byli zkušenosti nepolíbení, protože naší zemí prošlo mnoho cizinců a mnoho z nich spojuje i svůj budoucí život právě s Českou republikou. Já jsem postižen trochu zálibou v evidencích, statistikách, všechno si eviduju, manželka říká, že se se mnou prakticky nedá žít, ale na těch pár let, že už to nestojí za to mít. A v průběhu debaty mohu posloužit i číselnými údaji, čím tedy Československo a Česká republika za těch 25-27 let prošla. O azyl tu požádalo více než 100 000 lidí. Jugoslávská krize v 90. letech přivedla na naše území 10 000 válečných uprchlíků z Bosny, Hercegoviny a z Kosova, což byli ve většině muslimové. Vy jste příliš mladí, ale vaši rodiče nebo starší přátelé by si jistě nevzpomněli, že by ten fakt byl tak medializován, tak propírán ve veřejné debatě jako současná situace. A konečně musím konstatovat, že v rámci dlouhodobých a trvalých pobytů žije u nás skoro 500 000 cizinců, což je asi 5% populace, což je průměr Evropské unie. A sečteme-li tento typ cizinců trvale usedlých v Polsku, v Maďarsku a na Slovensku a sečteme tyto 3 státy, tak je to pořád o 100 000 lidí méně než v České republice. Tím chci jenom říct, že jsme někdy popisováni v zahraničí jako země uzavřená, cizincům nepřátelská, nedůvěřivá. A já si nemyslím, že je to úplně pravda. Je pravda, že v těch 500 000 cizinců je mnoho Slováků, Ukrajinců, ale jak už bylo řečeno, i mnoho lidí z Vietnamu, z Číny, z dalších částí bývalého Sovětského svazu, ale těch zemí původu je velmi mnoho. Na závěr toho úvodního bloku jenom konstatování, že kdokoliv ze zahraničí přijde na naše území a projeví přání požádat o mezinárodní ochranu, Česká republika je povinná se touto žádostí zabývat a skutečně se jí zabývá. To, že ty počty jsou dramaticky rozdílné u nás a ve Spolkové republice Německo je obecně známo. Ke konci dubna v České republice požádalo mezinárodní ochranu necelých 600 lidí, což by při tomto tempu znamenalo něco pod 2000 osob. Jenom si tak prosím tipněte nejfrekventovanější země původu žadatelů o mezinárodní ochranu v letošním roce. Panelisty vynechávám. Zkuste na mě vykřiknout nějaké země původu, odkud si myslíte, že k nám lidé nejčastěji přichází. Ukrajina, Syrie, Slovensko vylučují se Evropská unie. Byly doby, kdy Slovensko bylo na špici našich statistik, ale to bylo před vstupem do Evropské unie. Takže Ukrajina, Sýrie, Somálsko. Prosím? Somálsko. Tak já vám řeknu, jaká je realita. Na prvním místě je skutečně Ukrajina, na druhém pak Irák, na třetím Čína, na čtvrtém Kuba a Sýrie je až na 5. místě. A z těch zemí původu úspěšných žadatelů o azyl, tedy těch, kteří dostali azylanti a doplňková ochrana, je na prvním místě Irák a je následován Ukrajinou a Sýrií. Jsem připraven s vámi diskutovat i o tom, jak vypadá v České republice integrační program, který tu existuje už 20 let, ale v letošním roce doznal zásadní proměny. O co usilujeme, co si myslíme, že je nutný předpoklad pro to, aby se dalo mluvit o úspěšné integraci do naší společnosti. Děkuji. A nyní jste tady
naznačovala třeba paní Hesová, vy jste naznačovala, že máte nějakou reakci na to, co zaznělo předtím od pana Krause, nebo případně, jestli jakýkoliv jiný panelista chcete říct něco, nějak komentovat, co řekl někdo jiný z vás, bychom mohli začít, pokud... Já bych možná navázal na pana kolegu Krause ohledně ověřování totožnosti a věrohodnosti výpovědí těch, kteří před námi sedí u stolu a musí absolvovat uprchlický azylový tedy pohovor, interview. Velký problém je, že sem přicházejí lidé, kteří nemají žádné osobní doklady, sdělí prohlášením svoji totožnost, musí strpět tedy sejmutí otisků prstů, které se pak porovnávají v rámci Eurodacu v evidencích jiných zemí a jsou povinni povyprávět tedy svůj příběh a důvody, které vedou k tomu, že u nás žádají o mezinárodní ochranu. My tento jejich příběh vyslechneme, ale nejsme tak naivní, abychom vše, co tento člověk pronese, automaticky pokládali za holý fakt. Jsme natolik úskočný úřad, že se snažíme ověřit věrohodnost této výpovědi. V řadě případů konstatujeme, že je zcela věrohodná a na základě této výpovědi je pak ten žadatel úspěšný. A nebo naopak je natolik nevěrohodná, že znemožní udělení mezinárodní ochrany takovému člověku. Stručný příklad, někdo přichází ze země jako je Nigérie a tvrdí, že toho a toho dne v Lagosu se odehrála na té a té adrese protivládní demonstrace, které se ten člověk zúčastnil, následně byl uvězněn ve věznici X na uvedené adrese. My máme spoustu informací od našich partnerských úřadů v Evropě z otevřených i uzavřených zdrojů, z kterých můžeme tyto informace porovnat a zjistíme, že ten uvedený den v Lagosu vůbec žádná demonstrace nebyla, že náměstí, které uvádí v Lagosu, vůbec neexistuje, adresa, na které měla být věznice, je třeba nemocnice. Z toho se pak dá dovodit, že ten člověk hovoří prostě účelově a zcela nevěrohodně. To je jenom proklid širší veřejnosti, že té oblasti věrohodnosti, bezpečnosti a prověření identity i jazyka, například člověk, který prohlašuje, že je Syřan a hovoří úplně jiným typem arabštiny, než je v Sýrii, tak toho jsme samozřejmě schopni. Je to náročné, je to drahé, je to zdlouhavé, ale je to naše povinnost udělat vše proto, abychom si byli jisti, že člověk, který před námi sedí, je skutečně ten, za kterého se prohlašuje. A to je jeden ze základních problémů současné relokační praxe, tedy přemísťování lidí v rámci Evropské unie, především z Řecka a z Itálie, že jsou tam lidé, kteří jsou velmi často bez jakýchkoliv osobních dokladů, bez jakékoliv doložitelné osobní historie a jsme tlačeni do toho, abychom bez jakýchkoliv možností ověření totožnosti těchto lidí je přijali na naše území. A to prostě odmítáme, například Italové nám zbraní, abychom s těmito lidmi provedli na místě samém interview. Řekové jsou o něco vstřícnější. Paradox naší doby je, že když už se podaří identifikovat lidi pro relokaci, tak řada z nich ještě předtím, než vůbec do České republiky přicestuje, tak se strhne, jak se řekne spisovně, vezmou dráhu z těch řeckých center, aby se vůbec vyhli relokaci do jiné země, než do jaké mají představu. Takže máte ještě vzájemně jako komentovat navzájem něco z toho, co jste říkali v úvodních těch tvrzeních, tak bychom se asi mohli trochu posunout. Já jsem právě rád, že byste pokryli tak víceméně komplexně tu problematiku ze svých jednotlivých úhlů pohledu. Že ta otázka je z našeho
debatního úhlu pohledu. Mě zaujalo třeba to tvrzení, že jsou v našem státě jsou v podstatě dvě skupiny, které spolu nejsou schopné nějakým efektivním způsobem komunikovat. A potom existují z obou těch extrémních úhlů pohledu nějaká zkreslení toho, jak to probíhá, ať už rozsah nějakého bezpečnostního rizika nebo té krize, náročnost té integrace, anebo naopak na druhou stranu popírání že by existovaly jakékoliv negativní jevy nebo jakékoliv jenom těžkosti třeba s tou integrací. Takže co by podle mě bylo dobré říct pro lidi, kteří se potom budou dívat na tuto panelovou diskuzi někde právě na internetu, na sociálních médiích, tak co byste řekli těm lidem, kteří jsou buď v tom jednom extrémním táboře nebo v tom druhém extrémním táboře, co by podle vás bylo nějaké to hlavní zkreslení, zkreslení vnímání, které byste chtěli rozbít, na které byste chtěli nějakým způsobem upozornit nebo kriticky zhodnotit. Máte, co je podle vás nějaké zkreslení, toto klíčové zkreslení, to otázky integrace? Tak já zase klidně začnu. Nejsem si úplně jist, že za těch pár vteřin teď dokážeme myslet to jedno konkrétní, když jakoby ta situace samozřejmě taková není. Spíš jakoby obecně vždycky říkám, že svět není úplně černobílý, naopak má klidně i 50 odstínů šedí, teď jako populární. Tam jde asi spíš o to, aby nešlo právě ta diskuze, tak jak se teď zejména v mediálním prostoru nebo vůbec na sociálních sítích, ale i v českých hospodách vede, tak je právě na té úrovni extrému. A jakoby extrémní nebo extremistický přístup k řešení jakéhokoliv problému v podstatě není z mého hlediska úplně optimální. Už to tady říkal vlastně kolega, jakákoliv bezmezná otevřenost sebou nese ohromnou míru bezpečnostního rizika. Jakákoliv zcela masově uplatňovaná restriktivní politika, ale také způsobí to, že prostě lidi, kteří potřebují pomoc a dostali se do nějaké velice komplikované tíživé situace a tak dále, jim tato pomoc bude odmítnuta. Takže na jednu stranu Evropa není zaopatřovací ústav, na stranu druhou, pokud zavřeme dveře před řešením nějakých problémů, ať už u nás, na evropské půdě, případně za jimi blízkými hranicemi, tak si taky můžeme zadělat na to, že ten problém se z několika násobí a přelije se k nám stejně za třeba pár desítek let, ale ten problém v podstatě nezmizí. Takže extrémní názor, že vrazí sem horda uprchlíků, znásilní naše ženy, zakážou nám jíst vepřové, zatím aspoň nehrozí. Na druhou stranu, druhý extrém, Evropa vás vítá, přijďte si, kdo chcete, jsme dostatečně bohatí na to, aby jsme vás uživili a neplatí naprosto stejně. Takže možná, aby to zase nebylo moc převážené na tu stranu těch negativních aspektů nebo toho rizika. Já bych si chtěl zeptat třeba paní Hesové naopak, jaký je ten způsob, jak se třeba dívat na tu integraci jako na příležitost, nebo jaký je podle vás pozitivní rozměr té integrace těch různých kultur do naší společnosti? Ještě krát jsem řekl, tady pan Kraus, kolem celé imigrační krize koluje celá řada nepřesností. Jedna z nich je termín, někdo tady díky chce, nebo že paní Merkelová je pozvala. Myslím, že v Evropě není skoro nikdo, kdo by, kromě malé skupiny artistů, která se jmenuje No Borders, kdo by chtěl otvírat hranice, kdo by chtěl přijímat bezmezné počty uprchlíků. Ani Německo si myslím nepřálo si, aby se otevřely hranice a k nim přišlo co nejvíc lidí. V momentě, kdy přestala na konci, pokud si pamatuju dobře, srpna a ještě na začátku září Německo uplatňovat dublinské úmluvy, tak zrůstala ta křivka příchodu do Evropy a vlastně zrůstala víceméně stejně i potom. Samozřejmě celá ta balkánská cesta potom vytvořila svou vlastní dynamiku.
a to tím, že se na cestu vydávalo čím dál tím víc lidí a právě i mnoho lidí z těch, kteří vlastně na azyl neměli žádnou velkou šanci. To se potom do určité míry začalo měnit v momentě, kdy se začala ta cesta uzavírat. A dnes například jsme se vrátili víceméně do situace před rokem, kdy jedna z těch cest je opět uzavřená a vrací se ty příchody, přelévají se do jiných částí. Takže určitá migrační krize, určitý fenomén té velké migrační krize se určitě přestal platit a celý fenomén se vyvíjí trochu jiným způsobem. Co se týče integrace, i samotná integrace samozřejmě je proces, který je problematický, kterému se společnosti a státy musí stavět aktivně a do kterého musí investovat. To, co je výzvou a i příležitostí, je vlastně přítomnost lidí v pracovním věku v ekonomikách Evropy, které stárnou, které se neobnovují demograficky a pro které příliv lidí znamená podle celé řady studií buď to neutrální efekt nebo efekt pozitivní. Lokálně může být negativní, ale lokálně může být v jiných místech i velmi pozitivní. Součástí příchodu migrantů, ať už teda jsou to uprchlíci nebo migranti pracovní, je i zvyšování různorodosti společnosti, což je také něco, co v České republice není zvykem vnímat jako pozitivní. Celá řada ale západních států, zejména specificky aktivních měst, které lákají určitý typ migrantů, diverzitu pojala jako právě příležitost. A ukazuje se, že tam, kde tato politika otevřenosti, teď už teda sebevědomé otevřenosti vůči migrantům se prosazuje, tak i potom ty efekty migrace, integrace jsou často velmi pozitivní. Jedním příkladem je například Vídeň, staré centrum mocnářství, které je dnes zemí, nebo které je dnes městem, ve kterém asi 46% lidí má migrační background, jak se říká německy, Hintergrund, to znamená lidí, kde oni sami, nebo jejich rodiče, nebo nejbližší příbuzní do Vídně přišli z nějaké jiné země než je Rakousko, teda i včetně evropských západních zemí, ale i zemí středního východu, například toho Balkánu. A je to město, které se s touto diverzitou naučilo žít a naučilo se jí pozitivně vnímat a naučilo se ji i využívat. To je něco, co například Českou republiku teprve čeká. Já myslím, že je to jedna z těch výzev, které máme, naučit se vnímat diverzitu jako příležitost. Děkuji. Teď v posledních asi 15 minutách diskuze bych dal tedy prostor k publiku. Pokud máte nějaký dotaz, tak jenom dejte najevo, jestli se ptáte konkrétního panelisty, nebo jestli to je otevřená otázka pro celý panel. Tak můžeme ještě komentář. Malý koment na závěr, mě hrozně zaujala ta Vídeň, protože zase každý úhel pohledu má trošku jinou stranu té mince. Jo. Ano, Vídeň je neuvěřitelně v tomhle smyslu multikulturním městem plné nerodilých Rakušáků. Na druhou stranu je tam celá řada, řekněme, sociopatologických fenoménů, které to město v podstatě ochromí. Jako je třeba absolutní moc čečensko-dagestánské mafie, která je právě ve Vídni naprosto klíčovým zdrojem postsovětského organizovaného zločinu. Když město upřímně, Čečenci v podstatě drží organizovaný zločin ve Vídni. Směli jim to můžou konkurovat pouze Turci. Vídeň je také docela hlavním městem pro zásobování bojovníků tzv. Islámského státu. Nejsou to tady samozřejmě rodilí Rakušané, jsou to právě především potomci druhé generaci těch Bosňáků, kteří tedy utekli před jugoslávským konfliktem nebo jugoslávskou občanskou válkou. Je to trošku jako nešťastná záležitost, co se týče těch Bosňáků, protože zrovna Bosna a Hercegovina je
na evropském území tím hlavním vývozcem bojovníků islámského státu přepočtu na obyvatele. A Rakousko je rovněž jednou z toučelných zemí právě z toho důvodu, že to množství Bosňáků se tam nachází. To znamená, já v tom nevidím jenom nějaká pozitiva příležitosti, ale už jako bezpečnostní odborník v tom vidím celou řadu problémů, které jsou s tím prostě spojené a je to jako neoddiskutovatelný fakt. Takže druhá strana mince. Můžu zareagovat. Samozřejmě je důležitý aspekt, a který nelze popírat, ale na něm se právě ukazuje celá do dalších ještě aspektů, právě integrace. Já jsem měla možnost se bavit s jedním z integračních pracovníků Vídeňského magistrátu, právě ohledně Čečenců a Bosňáků, kterým se zabývám, a podle něj Vídeň dlouhodobě zanedbala spolupráci přímou s celou řadou komunit a mešit. Teď pravděpodobně předpokládám, že Čečenci do mešit nechodí, kterých zmiňujete. Na druhou stranu existují různé typy migrací a celá řada válečných migrantů, jako Čečenci, jsou problematičtější než jiní, protože Čečenci přicházeli z čečenské války často v neúplných rodinách bez otců a dlouhodobě se těm rodinám, do kterých vyrůstali mladí lidé, kteří jsou dnes nezaměstnatelní pravděpodobně v nějakém oficiálním sektoru, ale velice dobře zaměstnatelní potom v těch mafiánských strukturách nevěnovala pozornost, a to mě bylo potvrzeno, že Vídeň se vlastně probudila od fenoménu radikalizace teprve v posledních 5 letech. Na rozdíl od jiných států, kteří to řeší dlouhodoběji, jako je Francie, která měla problémy s radikalizací určité části alžírského obyvatelstva během alžírské války v letech 95 až 97, a i Německa, které řešilo dlouhodobě několik tureckých skupin, dokonce ze kterých docházelo i potom k trestnímu stíhání. Rakousko tohle zanedbalo, aspoň teda podle svědectví toho člověka z magistrátu, a teprve teď vytváří nějaké projekty na inkorporaci těch problematických sociálních skupin a několika mešit, které jsou hodně známé právě ve spojení s těmi Jugoslávci. To, co mi připadá zajímavé, je, že my se můžeme na ty věci dívat právě staticky, říkat si, že té typy lidí mají tendenci se chovat tak a tak, a jiní ne. Teď se dostáváme do fáze, kdy státy, teda teď administrativy, já to nemám teda federální struktury, nebo tomu Rakousku nebo Německu, ale právě těch lokálnějších nebo těch spolkových, na sebe berou mnohem víc odpovědnosti právě ne tedy ten bezpečnostní, protože to je jiná otázka, ale ten sociální aspekt integrace. Ukazuje se, že tam, kde služby státní dávají nebo byly dlouhodobě neaktivní, nebo které byly státní orgány, nebo úplně jednoduše školy, volnočasové aktivity pro mládež, která vyrůstá v jednojazyčných rodinách, kde ten jazyk v většinové společnosti, ve kterých nemají tolik kontaktu s většinovou společností, v kterých se špatně učí a dostávají se do spirály špatné vzdělanosti, špatné zaměstnatelnosti, často i sociálního vyloučení, nějakého ubytovacího charakteru a tak dále, tak právě ten nedostatek potom se projevuje v momentech krize, a v této teď jsme, v momentě krize islámského světa se to projevuje negativně například radikalizací, nebo v momentě prostě nějaké ekonomické krize nebo další příležitosti tím způsobem zapojování se do zločinnosti. A můj závěr byl i ten, že právě v mnoha ohledech se ukazuje, že věci byly zanedbány. Co se týče integrace celé řady skupin lidí přicházejících od 90. let. Teď se zdá, že si, jak tedy sousední Rakousko nebo Německo, kam velké počty uprchlíků přicházeli, uvědomili, že tyto problémy je nutno podchytit od začátku. Samozřejmě ty velké počty lidí, které teď přicházejí, nelze tak jednoduše
okamžitě do nějakého programu zařadit, ale ukazuje se, aspoň ze zkušenosti, kterou mám, že se o toto alespoň celá řada těch struktur, lokálních nebo federálních, aktivně snaží. Mnohem více se investuje do těchto sociálních programů a hledají se jaksi za pochodu způsoby, jak právě těm zanedbaným, těm aspektům pocházejícím ze zanedbání teď aktivně předcházet. Teprve asi za pár let se ukáže, co se to povedlo, ale ta zkušenost tam už je teď mnohem větší. Já ještě před dotazy 2 stručné poznámky k těm městům, ještě 2 města, která jsou označována jako metropole, které hrubě podcenily diasporu a izolovaný život diaspory, to je Brusel a Paříž. Do Bruselu cestuji docela často a když to jenom trochu jde, tak se vypravím do těch problematických čtvrtí a doporučuji to též. Dokážu pochopit vášnivé debaty na téma migrace uprchlictví v zemích, jako je Německo, jako je Švédsko, jako je Nizozemsko, Francie, Velká Británie, ale u nás je to takové cvičení na sucho, kdy ti nejvášnivější diskutéři v životě neviděli z dálky živého ani polomrtvého uprchlíka, netuší, jestli existují nějaké uprchlické tábory, jak je to s kriminalitou mezi cizinci a tak dále. A podobný jev můžeme vysledovat i v dalších zemích. Téma je integrace uprchlíků, tak mi dovolte jenom v heslech sdělit hlavní body našeho státního integračního programu. Za prvé asistence jazyková, což je vždycky uváděno jako první předpoklad, aby ten člověk našel skutečně kořeny a zázemí v té hostitelské zemi. Bezplatný kurz českého jazyka v rozsahu 400 hodin jako startovací pomoc. Pomoci mu najít střechu nad hlavou, nájemní bydlení, usnadnit mu vstup na pracovní trh, případně rekvalifikace nebo nostrifikace dokladu o vzdělání, speciální zájem na základním, případně dalším vzdělávání dětí uprchlíků a konečně systém poradenství právního, sociálního, zdravotnického, evidence u všech nutných lékařů a zdravotní pojišťovny a další detailnější už věci. To jsou hlavní principy programu. Nevymysleli jsme nic unikátního, my jsme se poučili a vzdělávali u našich pokročilejších partnerů, jako byli Němci, Švýcaři, Nizozemci, Rakušáci, a mnoho z věcí, které se u nich osvědčily, jsme se snažili včlenit do toho našeho programu. Děkuji. A teď máme asi 10 minut na to, aby nám zbyl ještě taky nějaký čas potom na uhoštění nakonec, no, tak takže máme asi 10 minut na nějaké dotazy, takže má někdo z publika nějaký dotaz? Ano, tam vzadu, prosím. Já bych se chtěl zeptat, souvisí to trošku s tím, co říkal pan Novák, ale to spíš otázka na celý panel. Čím to je, že právě v tom Bruselu ta integrace zdánlivě oproti těm ostatním zemím tak nefunguje? Jsou ty problémové čtvrti, kde poměrně aktivně fungují ty náboráři ISIS, je tam jako relativně rozbujelý extremismus spojený právě s těmi muslimskými migranty a jejich potomky. Čím to je, že zrovna Brusel a ne třeba Berlín? No, já se mohu jenom dohadovat. Za prvé neřekl bych, že tam je příčinná souvislost s tím, že Brusel je sídlo klíčových orgánů Evropské unie. To bych si dovolil jaksi z tohoto Evropskou unii vyvinit. Tam jde spíše o trošku bohorovný přístup belgických úřadů, myslím belgických, nikoli Evropskou unijních. Samozřejmě jejich i koloniální minulost, která tady byla zmiňována, v podstatě laxní přístup. Donedávna například existoval v Belgii procedura, že soudem nařízené domovní prohlídky jsou možné pouze od 7 hodiny ranní do 22. hodiny. A
aby nebyl rušen noční klid, no tak uznáte, že to je trošku absurdní, toto pravidlo už bylo zrušeno. Ale podle mého názoru byla hrubě podceněna ta integrační složka. A proč je to zrovna v Bruselu, nevím, ale už před nějakými 20 lety, 25, když jsem se do Bruselu poprvé dostal v tom 91. roce, tak mě na první pohled zaujalo, že tam byly celé kompaktní čtvrti, kde byly kostely tedy zatlučeny jejich vchody, obchody byly výhradně tedy arabské, byly tam sestěhování tedy příchozí z jiných zemí, nebo se jako magnetem přitahovali právě do těchto čtvrtí, které byly výhradně muslimské. A to je cesta, kterou opravdu se snažíme nejít, takže my můžeme porovnávat jenom s neporovnatelnými počty, ale před několika lety jsem přišlo ve 3 menších skupinách asi 30 rodin z Barmy v Myanmaru a vyhledali jsme pro ně spolupráci v 27 obcích České republiky, nebo 20 obcích, to je jedno, a naše strategie byla, aby v jedné obci nebyla více jak jedna rodina, ale zároveň k sobě neměli příliš daleko, aby se mohli navštěvovat, ale zároveň, aby byli nuceni k tomu nevystačit si sami se sebou, se svými krajany. Nutilo je to učit se česky, aby si děti našli kamarády, spolužáky, občany České republiky. A tento model se v zásadě osvědčuje, ti lidé už tady žijí nějaký ten rok a i ti starší rodiče a prarodiče s tou češtinou musí nějak se popasovat, i když je to extrémně náročné. U dětí je to samozřejmě úplně jiná situace. A když to přenesu do těch počtů, kterými se zabývá západní Evropa, tak něco podobného by mělo fungovat, udělat vše proto, aby se předešlo tomu fenoménu get, jednonárodnostních čtvrtí, kde fungují i infrastruktura služeb, infrastruktura kultury. Byli jsme v Sheffieldu na zkušenou před pár lety a tam byla skupina barmských uprchlíků, kteří tam už byli 15-17 let. A k mému obrovskému úžasu řada z nich neuměla anglicky téměř slovo. Nepotřebovali angličtinu, byli na druhou stranu zcela odkázáni na své krajany, kteří jim ten servis jazykový poskytli. Většina z nich byla nezaměstnaný, protože bez základní znalosti angličtiny, kromě úklidových prací, ani ve Velké Británii nikoho příliš zaměstnání nevítají. Na vaši otázku, proč je to právě Brusel, nevím, ale není to jenom Brusel. Ta Paříž je velmi známý příklad, ale jistě bychom mohli najít i další příklady tohoto typu, ale tato 2 města jsou asi ukázkový příklad, jak by to dlouhodobě fungovat v Evropě nemělo. Děkuji za odpověď. Nějaký další dotaz z publika? Ano, tam vzadu. No, já jsem rád, pane Nováku, že váš odbor se snaží i nějakým způsobem se vyvarovat těch chyb, které se dějí jinde v Evropě a provést integraci těch případných migrantů do české společnosti nějakým lepším způsobem a doufejme, že za 30 let se nebudou v Praze odpalovat sebevražední atentátníci v druhé generaci, tak jako dneska v Bruselu nebo v Paříži. Na druhou stranu samozřejmě ta rizika, která zmiňoval zejména pan Kraus, tady asi existují a potom je otázka, existuje také nějaká analýza cost benefits, proč vlastně bychom měli ty uprchlíky do České republiky nebo do Evropské unie obecně přijímat. A teď se neptám na ideologii, neptám se na to, že je to nějakou součástí nějaké naší západní kultury nebo nějaké naší morálky. Ptám se opravdu na nějaký přínos toho, proč bychom to měli udělat, jestli je to pro nás nějakým způsobem výhodné nebo alespoň nákladově neutrální. No, tak kdo by chtěl odpovědět? Já začnu a kolegové dokončí. Já jenom
Měl jsem to udělat na začátku. Ono v médiích a obecně v povědomí lidí je velké zmatení pojmů, definicí různých typů cizinců. Tu se mluví o migrantech, tu o uprchlících, tu o takzvaných běžencích, což je slovo plevelné, které jsem zatáhl Hašek z Ruska. Azylanti a imigranti, emigranti. My můžeme ovlivnit migraci jako takovou. Můžeme systémem karet, systémem víz otevřít, uzavřít nebo pootevřít dveře do státu. Ale co se týče uprchlíků, žadatelů o azyl, tam není otázka, jestli přijmout nebo nepřijmout. Naše povinnost je, kdo požádá o mezinárodní ochranu, se jeho žádostí zabývat. To je princip Ženevské úmluvy, kterou jsme podepsali a kterou musíme ctít a která prolnula do zákona o azylu. A když někdo splní kritéria Ženevské úmluvy, to znamená, že přesvědčí stát hostitelský o tom, že má oprávněný strach z pronásledování z důvodů, které jsou uvedeny v konvenci, politické přesvědčení, náboženské přesvědčení, příslušnost k sociální skupině a tak dále, tak tomu hostitelskému státu nezbývá, než mezinárodní ochranu prostě udělit. Buď formou azylu, což je taková ta vyšší forma, pak mluvíme o azylantech, anebo formou doplňkové ochrany, což je totéž, ale je to pouze časově omezeno, zpravidla na rok nebo na 2, a pak se sleduje situace v domovské zemi toho člověka, v zemi původu, jestli se natolik vylepšila a upravila, že je možné, aby se do ní vrátil, a v opačném případě je ta doplňková ochrana prodlužována. A po 5 letech azylu mohou azylanti požádat o udělení státního občanství. Není to nárok, je to právo požádat. A konstatuji, že spousta našich bývalých žadatelů o azyl, později azylantů, už jsou dnes lidé s občanským průkazem České republiky a mají stejnou sumu práv a povinností jako kterýkoliv jiný občan. Děkuji. Ještě, pokud tomu chcete někdo jiný něco dodat, nebo případně poslední dotaz. Prostor pro poslední otázku z publika. Ano? Aby integrace byla úspěšná, tak je potřeba obou stran. A chtěla bych se zeptat, třeba vy máte momentálně, kde má Česká republika nebo česká společnost největší mezeru nebo největší překážku, aby integrace proběhla úspěšně. No, mě je blbý zase jako... Ale to jsou otázky na vás. Tak potom ještě bude případně prostor během toho routu osobně. To já přerautuji s někým mluvit. Aha, dobře, tak. Tak poslední tedy odpověď a pak se můžeme vrhnout na... Když mě bylo 29, tak přišel rok 89. Do té doby nevládní, nestátní sektor prakticky neexistoval. Existoval tady Český červený kříž nebo Československý, Česká katolická charita, ale to byly všechno prodloužené ruky toho režimního aparátu. Za těch 25 let se nestátní sektor tabloval, existuje, nicméně stále není v té košatosti jako na západě, speciálně v té oblasti dobrovolnictví si myslím, že ještě máme co dohánět. Ve Velké Británii patří k dobrému jménu každého člověka, aby hodinku, 2, 3 hodiny týdně strávil bezplatně v nějakém bohulibém konání, ať už se starými lidmi z útulku pro zvířata nebo v dětském domově, hospici, něco prostě podobného. To ještě pořád nemáme pod kůží, považujeme to za něco, co má dělat stát a do toho nás příliš netajte, od toho platíme daně. Vy jste mluvila o tom, že ta integrace je věcí obou stran. My se snažíme, aby při sestavování integračního plánu toho konkrétního člověka a jeho rodiny měl hlavní slovo ten samotný azylant. My jsme jeho partneři a třetím partnerem je nestátní sektor. Tím mám na mysli nejenom nestátní organizace, ale i obce. Máme spoustu radnic, které v minulosti udělaly spoustu výborné práce v této věci. A co mimořádně vítám v posledním roce, když začalo to šílenství kolem, jak říká předseda Svazu bojovníků za svobodu, invaze,
takže se přihlásili o svůj díl odpovědnosti církve. Nejenom římskokatolická církev, ale i ekumenická rada církví a zdá se, že to nejsou jenom deklarace, nějaké proklamace, ale že se skutečně snaží přiložit ruku k dílu a nabídnout tedy konkrétní pomoc konkrétním lidem a ten integrační program, ke kterému se vážou nějaké peníze, toto předpokládá a umožňuje. Ale každý člověk, a to byla jedna z otázek, kterou pan moderátor připravil před dnešní debatou, jak mohou občané něco konkrétního udělat v té uprchlické situaci, pak bych doporučil vyhledat například stránku Charity, charita.cz, kde je speciální kapitola státní integrační program, a kde instituce a lidé mohou nabídnout konkrétní pomoc, bydlení, práci, doučování, jazyk a podobně. Děkuji, myslím si, že to je dobrý bod, kde můžeme skončit tuto panelovou diskuzi. Já bych chtěl ještě naposledy poděkovat všem panelistům. Já si myslím, že to byla velmi přínosná, konstruktivní diskuze. Tak děkuji. Děkuji samozřejmě i členům publika, že to s námi vydrželi až do konce, a tímto tedy prohlašuji panelovou diskuzi za oficiálně ukončenou a prosím, můžete se pohostit. Děkuji.